To nic není. Znáte tuhle větu? Kolikrát už otevřela zadní vrátka světu? Ale to nic není a není to vždycky. Člověk přece nemůže být tak příliš fanatický. Ale to nic není, jenom jedenkrát. Že ti srdce zatrnulo, to nemusíš tak brát. Jednou se přece člověk nějak neskazí, to už šatan začal vázat svoje provazy. Velkou síť pomalu přede, z těch malých slůvek nic. Na poprvé mu to stačí, zatím nechce víc. Pomaloučku, polehoučku, svědomí chce otupit, člověka a jeho srdce do svých služeb vzít. Jenom jedno slůvko řekni, lež to přece není, co na to, že se názor bratra na druhého změní. Plnou truhlu zlata nemáš, milionář nejsi přec. Trochu více peněz mít však není špatná věc. Že ti zbývá málo času na blížní a jejich bídu, hlavně, že máš ty dost všeho, hodně chleba, hodně klidu. Píchu prýmá pán Bůh nerad, to je pravda od věka, ale hrdost, to je vlastnost moderního člověka. Jenom jednou podívat se, jenom jednou, víckrát ne, pro jednou se přece očí, nic tak zlého nestane. A tak se tam nenápadně, ale velmi bytě, z těch dvou slůvek nic a jednou, střádá svoje sítě.